Eternity SMP bylo za začátku mírumilovné a nic se tady moc nedělo. Dokonce i Nether byl nedotknutý. Byl bez dálnic a mohl si tu dělat, co chceš. Hráči tradovali a bavili se s ostatními hráči. Ale to se změnilo, když se objevili oni. Ještě naštěstí po cestě nafarmili nějaký jídlo. Mhm. Jdem vzít nějaký to. Já nemůžu přijít dveřma. Ok, stanu, tak jo, No, asi doberu nějaký ender perly. To tady mám. Pár totemů, Dobrý. ty jsi někde vyhodil ty boty vlastně, že? Ty jsi úplně, Jo, to není možný. Takže, ok, tak jo, jdem. Pojď san. Mhm. Chtěl bych se ještě to podívat to. Mhm. Ještě nějaký díly, když vybuchl creeper, hej. Tak jo. Co tady děláte? Děláš. Jo, tady můžeme jistovat. Bacha, ven. Je tady, tady jsou ti druzí. Děkuji. Bacha, oni jsou fakt jako nebezpeční. Mhm. Počkej, mohl se trefit. Jo. Ale bacha, my nemůžu dostat, jo, je to fakt jako, bacha, ti popl. Já nevím, jestli byl dobrý nápad, jako jít sám. Je to dobrý nápad. Já bych šel možná do toho hlavního města, hlavní místnosti znova. Já. Barák mám tvoje pomůže. Ale jo. Nemyslím. Co oba dva? To nemyslím, trošku baráku. Dobrý, já mám málo životu. Tak jak se jmenuji? Dejte no bombu zas, kámo. Oni se nevzali ještě. Mhm. A kde je tady tenhle, to by mě zajímalo. Znova ti popl, hezky. První mrtvý, ale on se ještě může vrátit. Dejte se na něj bacha, jo. Kde je? Odlítá. On to vzal. Dobrý, je to v klidu. Hej, ale tady oni musí být kousek, oni musí být někde. Spíruje zpátky. Co? Spíruje. To byl hit! Fuj! Tak to nechci, kámo. Ale tady má, počkej, tady je. Netherite. A jo. Ber to. A jo. Jo. Ale je dobrý. Ještě jiný máš, kameru mít diamond, jak můžeš mít full netherite. To je už nějaký nový hráč, který se napojil na random klanu prostě. Tady nějakých hustých typů. Hej, vzdej to.
Ano, já bych radši běžel pryč, on se ten oni si Jo, jo. ještě může vrátit víc. Já se perluju daleko. OK, tak jo. Jo, co to je za obří hrad, hej? Asi. Hej, třeba to je jejich sídlo. No. Jsem kouknu. Třeba teď to nebude, musím to vyučit. Já jsem se ještě tam potom ve vesnici jsme si ještě to dělali ty poučný, že jo? Ale je to tak jako divně zpátky. je to divně postavený. Tam je borec. OK. Já se úplně dovnitř. Byli tak bože, naši, ale. Co? Tam byl Kde nějaký máš borec, borce? který Kde napadl. máš borce? Já teďka jsem naštěstí od toho týpka jednoho mrtvýho dostal netherite armor. Kde máš borce? Mhm. Pojď tam někdo je. Dostal nejskou. Je to jejich místo. Mhm. No. A potom se tam Jo, jo. tenhle hráč Rombombu čekal tady nahoře. A mejsnul standu dvakrát. A zabil ho. Popl? Ne! Sano ne! Jako to sám to nebude jí dělat, co? Tak. No. Počkej, ten Ondra, počkej, ten nás zradil. Ondřej si chcípneš. Tebe se spát někdy do menšího místa, abych tady neumřel. Jaj. Dostává hity. Hrozně moc. To zase tady dělá. Jako, hej, jako co tady děláš? Potlač se nějak, ne? Já nemám šípe, co dělám. Půlko hapka. Dobrý. Kámo, standa. Ino. Já tady nebudu. Rombo je mrtvý taky. Yes. Tak počkej. Co si můžu nic. Elektru si rozhodně vezmu. Já rychle musím odejít, tady to nemá cenu. Ty fireworky potřebuju. Jo, tam. Dobrý. Tak jdu. Ach jo. Standa umřel, ještě se musím dostat do hlavního města, abych to... Do Giro. Co to? Ne. Kdo to zničil? Tady ještě někde určitě jsou. Kde se mám dogírovat? To je čerstvý, protože se ještě nedespawnulo. A nebo odlít je dost daleko. Ani to nemá ani unbreaking. Tady není. Dokud se prší. Jo, doufám, že se nikdo nebude. No. Ještě si mám ten netherite od... A sakra, je tady někdo. A flame. Já, fire aspect. Nemám totem, takže se to lehce to že ho lehce zabít. Já už si ho tam dal. Jabka. Je vidím. Ajaj. A to se zasloužilo za to, že nám zničili celé město.
Jo. Ale nemajou pouš, nemajou dobrý věci, a co? Dobrý. A já mají vlastně elitry. Ne, vůbec nedošlo. Ještě, že oni mají fire aspekt, ale je jim to k ničemu, protože nemůžou mi vlastně nic s tím udělat, absolutně. Jaký chleba. Moje znám. Ten si zaslouží umřít. A já vtenu to avku. Ajaj. Krystaly. Tak to ne. Tam. Jau. Kde jsou? Tak ten chleba. Krystaly ne! Ty to vstali ty krystaly, ty musí mít nějakou gas farmu. Teď ve vzduchu se jedině safe. Oh. Já hodně pošel nějaký ty krystaly, jak jsem mrtvej. Čekaj si raketky už, sakra. A jo. Jo. Tak to já jsem mrtvej, ty jsou dobrý. Dostal mejskou, dobrý. Yellow.
Má to město, hej. Ale já jsem trošku dostávám hity, dobrý. Dám low armor. Jako prase. To je určitě někdo, koho znám, protože má... Nechce to. Tak štít. Oh! Tu tady. Nemáš štít? Jo. Fajn, dobrý to mluvit ten fight, kámo. Jo, dobrý, mám ještě wind charge, dobrý. Já tady to vzávám. Ne, já musím to dělat prostě. Ale hodně zdravím se tím armorem. Já jdu do pryč.